tak utkání Admira B uhelné sklady nebylo sehráno z důvodu špatných větrnostních podmínek a tím důvodem byl prudký vítr. Takže dnes v tomto počasí si myslím vyhrálo rozumné rozhodnutí hlavního rozhodčího i obou klubů to utkání nesehrát. Z naší strany jsme sice připraveni byli, ale v tomto počasí bylo moudřejší toto utkání odložit. Tak vzhledem k dnešnímu počasí jsme se dohodli s hosty z uhelní skladu utkání odložit. I rozhodčí, který zkontroluje hřiště, viděli, že je pod vodou. I vzhledem docela nepříznivý povětrnostní podmínky, silný vítr, takže zvítězilo odložení zápasu na středu 8.11. od 18. na UMT u nás na Admiře.